A to teda jako jede docela rychle. No, spíš se nehlásce, to je dobrý. To jo? Ježiši, to je poblion tohle. Ježiši, jak to jako zase není. Ty jo. Já jsem to vůbec zlomil, tam mají jednotu zelené. Tady tu píš se pěstí. Hele, tam mají. Tady se uvidím od tu halu. Ne, musím mít pěstí. To bude další cesta, než tam, že? To je teda slušná vejška. Kolik zavíhají si? Já se radši nekoukám, já filmu se zavřenýma očima. Vstoupe, že ten hlip, tady nezvrací to hlip, ne? Ne. Tady to taky je taky. Oho. Už to stačí, ne? Jak se to zužuje? No. To je nejtůj. Jo, přesně. No, ještě, že jsme nešli. Tady už není kam vystupovat. Hej, tady nahoru. Tunel. Popelnici? Ježiši, nejsme popelnici.